Zdraví vás z Tihelného pole, kde se dneska odehraje šláger mezi Slovanem Bratislava a Dunajskou Stredou. My jsme Slovan Bratislava, hej! Hej! My jsme Slovan Bratislava, hej! Hej! My jsme Slovan Bratislava, hej! Vidím, že aj tá Dunajská, aj ten Slovan predstavujú kvalitný fotbal v slovenskej lige, takže dúfam, že bude hlavne dobré tempo a uvidíme hlavne bránky. Trenér Horňák se neobjevil na Tihelném poli jen tak. V tomto zápase se šel podívat rovnou na dva hráče. Jeden je na straně Dunajské Stredy a jeden je na straně Slovanu, chápu dobře? Nechci to nějak konkretizovat vůbec, nebo nebylo by to fér voči tým hráčom ani voči klubom, takže jsou ještě zatím pod zvolami a hrajou za svoje kluby, ale sledujeme jich, takže hovorím, nechcem to konkretizovat. Doufám, že se nám to podarí dotáhnout do konce. A bude to tady zas. Dneska se na něj podívám z trošku jiného úhlu pohledu. A mimochodem, včera se tady byla točit reportáž pro Sport24.sk a tady máte malou ochutnávku. A za sexom, myslím si, Dan před zápasem to nerobím. Nikdy? Ne. A po zápase? A po zápase robím, no. Normálně, to všetky robím, no. Líbí se vám Šporár jako chlap? Ano, páči. Brala byste ho domů? Nie. Hej, už chápem. Jaké slovo se tě vybaví, když se řekne Šporár a nechci slyšet slovo střelec? Slovinsko. Útočník. Jde někdo? Lovec, že? Eagle double G, dar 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 dar.
Myslíš si, že to bylo z důvodu přemotivovanosti? To si nemyslím. Ako namotivovaní jsme byli všetci, ale ta prvá žlota OK, berem, aj keď si OK, ale ta druhá žlota podle mě určitě nebyla. Tam vlastně bylo tělo na tělo, čo najprv Lucavu nechcel dať, potom mu vytiahol, a takže já už nevím, tak jako musím se z toho ponaučit a ideme ďalej. Tak fanúšikom určite by som sa chcel ospravedlniť, som veľmi rád, že došli v takom hojnom počte sem na zápas a určite by som sa im chcel ospravedlniť za tú červenú kartu, tie žlté karty. Mluvil si už o tom s trenérem? Áno, áno, rozprávali sme sa, povedali sme si, povedal mi, čo si myslí. Čo si trenér myslí? A ako... To sa nehovorí. Ale skúsila som to. Tak ďakujem moc a dúfam, že sa ti to určite povede lépe. Ďakujem veľmi pekne. And one special question. How would you... No, don't worry, no sex. How would you describe yourself by one word? But don't use the word shooter. Striker. Pro dnešek to máme za sebou. Slovan opět získal 3 body. Což znamená, že je stále neporazitelný. Jinak, jak si můžete všimnout, tak mám na sobě dres Belasí a bude se soutěžit opravdu pohodně, protože to je dres Andráže Škonáda, který následně i podepíše, dneska jsme to bohužel nestihli. A pravidla soutěže najdete dole v popisku, takže neváhejte a využijte této jedinečné šance, protože ta se opakovat nebude. Jinak chci poděkovat na závěr Sportu24.sk, že jsem tady dneska opět mohla být a mohla se pohybovat prakticky kdekoliv. Tak se mějte hezky a vidíme se opět u dalšího vlogu se Šark na fotbal. Ahoj! I would say to fans, thank you for today's game and I hope to see you in every second match more and more. And we need your support and one fan will get my t-shirt, so I hope he will take care of it.